Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 22. dílu z Mad Maxe. Minule jsme dodělali tady tu oblast a ještě nám tam zbývají vybrat teda tyhle ty ptákovinky, ale to zase necháme až na někde. Takhle, koukneme se, jestli tam není nějaká s nějakým projektem, jako nějaký krupárs, nebo takhle tady jenom historik. Scrap Carbody, hele, sem se můžem podívat, tohle, tady je aspoň to Carbody a rovnou cestou zničíme tuhle tu ptákovinu, tam je jenom historik a potom budeme dělat tady tu oblast. Tak, jdeme na to. Já jsem koukal na achievementy a něco by se nám mohlo tyvar, mi to řve ve sluchátkách, něco by se nám mohlo povíc splnit i dneska. Jeden achievement, o tom teda budu mluvit, až se k něčemu takovému dostanu, jestli se k tomu dostanu. To je teďkon, to prostě chce ukázku názornou, takže až se k tomu nějak dostanem někdy, ono, to není tak těžký se k tomu dostat, ale je to nechutný, ale možná už tušíte. Každopádně, tady pánové vodu chtějí, tak to jsme dávali minule. Achievement za to nějak extra není. Tady ten kříž, ten dostaneme dolů, protože chci. Jinak já jsem se podíval na film Mad Max, ta šílená, nebo Fury Road, no, jak je to česky, nevím teďko. A to je ten nejnovější, ten 2.15 film. A upřímně, mně to přišlo divný, ten film. Ten film v podstatě o ničem nebyl, nebo mě to takhle. Pokud se někomu líbil, tak klidně, ale mně to přišlo prostě divný, jako z mýho osobního hlediska. Jo. Mad Max jako, Max jako takovej byl fakt šílený, co se tady o našem jakoby herní Maxovi říct pořádně ne... To je hajzl, co to tam dělá? Nedá. Co vlastně se přeneslo do hry, tak charakter Maxe v podstatě není, příběh taky ne, naštěstí. A přenesli se sem jenom vozy, což je super, protože ty tam vypadaly fakt luxusně. A to bylo asi tak jediný, co tam bylo dobrý v tom filmu, ty auta, no. A občas nějaký teda ty bitky, ale prostě ten příběh je o ničem. Kdo to neviděl, tak nebudu spoilovat, ale mně ten příběh přišel prostě o ničem. Tak, prostě jsem rád, že klasický, no takhle, že Mad Max jako hra není až tolik podobná tomu filmu. Tak, a teďkon se jdeme teda zabývat hrou, ne filmem. Jo, mimochodem mám, sehnal jsem si i starý filmy, takže ty ještě chci dohnat, takže asi tak. Jinak teda, jak jsem říkal, teď se budem zabývat tímto. Já jsem klidně mohl dát napít, ale bych si vodu doplnil, koukám. A tak nevadí. Čau pánové. Jdeme se prát, pojďte. On má kudlu. Tak to se nebudu bát použít svojí. Pojď. Počkej, já chci použít nějakou kůdlu na někoho, abych tady mohl vzít tu ze země, aby tady nebyla jen tak nevyužitá. A ty pachan. No, hezky. Nechytej mě, nebo dostaneš kůdlou do ksichtu. Jo, to je fajn, takže teď se klidně můžu nechat chytit a dostanu do držky. Tak, a tady máme tu kastli. Jo, a to je zrovna tato, nějaký ten, ale aspoň nemá nastavovaný zadek jako ta jedna. Jinak ty auta, já jsem fakt jako netušil, ono, něco jako tohleto, tady ta kastle, tak to v tom filmu bylo taky, akorát tam to bylo snad s tou nastavovanou prdelí. Jakoby jak má ten double zadek. A to je takový, jako je to divný, ale jako je fajn, když to vidíte, jo, mám plno. Je to fajn, když to vidíte, že jako, že to není jen tak vycucaný z prstu, že to je podle něčeho udělaný, no, a je to vlastně podle těch z toho filmu. Jo, tady bych si mohl otevřít vrata. Protože tam určitě něco bude. Tak, to bylo rychlý. Čáme, to jsi mohl udělat sám, to jsem ani nemusel nastupovat, ne. Bezvadná, takže tohle je hotovka. Jo. Jak jsem řekl, jsem koukal na ty achievementy, tak jeden teda se týká něčeho, až se k tomu dostaneme, to je lepší vidět. A druhej, bo takhle, tam jsou potom dva další, který bych chtěl třeba zkusit teďkon udělat. A jde o to, že první je, že musím mít u sebe
5000 skrepu a druhý je 10 000. Takže jdeme si hrát naše třílky, co? Máme teď 374. To je fakt málo. Počkej, kam já chci jet? Já pojedu sem, protože to vykosíme, cestou budeme mít korunu. Takže to se využije. To se zničí. Dneska by bylo fajn, kdybychom tu zónu... Teďko prostě zase pár dílů budeme obsazovat zóny. A kdyby to vyšlo jako jeden díl na jednu zónu, ideálně i s minama, tak by to bylo super, ale... Myslím, že ty miny klidně můžu zatím vynechávat a udělat je potom až na jednou hromadně třeba. Teda takhle, pokud nějaký minový pole, třeba když v té oblasti ty dvě minový pole, nebo kolik jich tam je. Tady jich je kolik? Dvě. No, většinou bývají dvě. Když ty minový pole najdu... Na sakra, pánové, nechci s váma nic mít. Ale oni se mnou, jo, parchanti jedni. Tuž, majde. Nechci. Víte co, kašlu na vás. Nemám to... A oni nekašlou na mě, co? A jo, já mu jedu. Už ani nevíte, kam jsem jel teď v tom prachu a v tom humusu. Tak, teď okolo něčeho jedu, tam je jenom skrep, to nic. Pánové, víte, že jste přijeli už do jiné zóny, do jiné oblasti? Očividně jim to úplně u druhého konce těla. Dobře, frajere, chceš to, máš to. Ještě pojď jednou. Co, ty už nepůjdeš, jo? Ty jsi radši vylez, jo? No, chytrá volba. Aspoň jsi ušetřil... Ušetřil jsi život, možná, trošku. Neušetřil. Hele! Ten skrep by se měl sbírat, ne? Když jsem mimo auto, teda v autě. A ono prej ne, nějak to nefunguje. Dobře, hele frajere, mám pro tebe nabídku. Jdu se s tebou porvat. No, tak to bylo fakt rychlý. A teď si sebereme ten skrep, teď se bude brát všechno. Tak. Já co jsem teda čučil na ty achievementy, tak budu muset dělat i závody teda, jo. I s Angelem nějak, jako když si auto budu muset udělat, přehodit na Angela, Archangela, takže je prostě nějakým způsobem upravený. Nevím, jestli se potom mezi tím dá přepínat, no ale jako... Tak co, stojíš, tak doupravíme zpátky, každopádně. Tady to švihneme doleva. A pojedeme tady tudy tam. Tak, co je tady v tom? Jenom skrep, tak jenom skrep. Tak, to je jako vydržet teďkon to, počkej, nebyl tady jump, nebyl, ten byl jinde. Vydržet to nutkání, nekupovat nic teďkon za ten skrep, počkej, to se musí obět, aha. Za ten skrep nic nekupovat a vydržet to a mít těch 10 000, tak to pak bude dobrý. Sice těch 10 000 asi utratím strašně rychle potom. Takže to bejvá, ale snajpa. Dělej, ten je můj, ten snajpa. Pojď sem, pane snajpa. Aha, tak tohle už je ten snajper odsaď, jasně, tak proto se nezapočítal jako snajper pouze, protože to není snajper pouze samotnej. Ano, tak. Pojď. To je rozbitý. Jinak za to obsazování jsou taky achievementy, když bude všechno obsazený v podstatě, tak získám několik achievementů, jako třeba za ty koruny, nebo za ty, no za ty koruny vlastně, který tady ty ničím, tohle to, co jsem zničil, tak za to je achievement, když jsou všechny zničený, potom snad, když jsou všechny kempy zničený, a když je všechno vybraný a tak dále, prostě, když, ještě, že nějaký thread, když dám na nulu, jakoby asi, že v té oblasti už nebudou ani operovat nepřátelé, pravděpodobně, nevím, nejsem si s ním úplně jistý. Ale je tady toho dost, jo, asi 60 těch achievementů. Což není jako za stolik. Což je zase dobře. Ale tam vpravo, že by snajpa. Dobře, snajp, jo, nech je tam víc, hele. Moment, musím být rychlejší. Tohle nebylo moc dobrý. No, bezva. Co je, vole? Co tady děláte, kreténi?
Ty vole! Ne, vůl. Proč neutočil? Já jsem dával totiž až... No, tak tady chcípnu. A čem zaměří, a on nezaměřil, kreten. Co je ty, Magore? Au, ty vole, jeden. Kašlu na tebe. Kudlu do tebe a nazdar. A mohl jsem ti to sebrat. Tak jest to seberu. Ty hajzle. A je to hotovo, vymalováno. Tam je nahoře snajpa, parchant jeden, já na něj nebudu... Já na něj neuvidím, já ho netrefím, ale. To je kripl. Tyhle se... Nechci zale koho do prdele. Čame, máš to kurně už opravený? Vypadá to, že jo. Ale já se tady vychlastám, co bude. Baterka je vlevo, no. Tak jo, hele chlape. Za prvý. Ten sniper je úplně levej, což je dobře. Čame. Koukej, jeď pryč prostě, pryč, couvej. Harpunu, kurňa. Ne, tak prej ne, hele. Tohle nepůjde vyřešit jinak než sniperem. No, nemíř. Hajzle. Ačkej. Tohle taky vyřešíme sniperem. Kurňa, to zaměřování gamepadem je teda hrozný, ale dá jako... Aspoň to tady potom trošku míří samo. Tamhle vzadu byl taky ještě, pokud vím, ne? Nebyl. Dobře, tak ještě jinak. Počkej, hele, tamhle insignie, co kdybych ji zkusil zrušit rovnou teď? Vlez dozadu. Co? Ne, počkej, trefíme ji? Insignie, že bych měl... Jo, tady ta insignie, to je podle filmu. Fajn, takže první by byla. Insignie 0 ze 2? Počkej, doufám, že jsem neudělal nějakou blbost teďko. Jo, jinak ty auta mě tady štvou. Ty jejich. Takže to je scrap navíc, takže to si rovnou zničíme, jakože. Mohl bych je dotáhnout domů, do Strongholdu, ale na to bude čas ještě. Nevím, jako teoreticky bude achievement i za to, jestli získám všechny ty vozy asi. A víš co, víš ty co? Dneska spadnu stejně dolů, tyjo. No, tohle to zrušíme ještě jedním nárazem. Tak. Jak to je, ten scrap se nezbírá? To je podvod, on by se měl mé sbírat, ne? Když jsem to tak měl, že prostě když zničím auto, že jo, autem mým jako, tak se ten scrap má dát ke mně automaticky. A tady mi jeden spadnul dolů, což je škoda teda, protože tam dolů nejdu. Že jo. No, je tam, ale na ten kašlu, bohužel. Teďko vlítneme do té pevnosti, vymlátíme to. Jo, takovýhle problémy tady, tyjo. Ale dobrý, jako přežilo se to, tady to prostě jenom projedeme. Čau chlapi, jsem tady. Přijel jsem na Maidan, insignie už mám teda hotovou. Historic Relic Scrap 9. A máme tady zničit nějaký nádrže a jich 6. A jednu už jsme zničili. Fajn, takže tady tudy vpravo můžu vylíst, ale je mi to asi k ničemu, co? Ale nádrže. Teda nádrže, benzín. Benio, Benal. Ale je mi k ničemu, jak jsem teda říkal, momentálně teda. Můžu si pro něj dojít, ale ještě to není potřeba. Tak, pánové. Jú, jdeme se prát. Já jsem ti mohl vzít klacek, tyjo. A ne, nevyšlo. Zase jsem to nestihl. Co se kreje, parcha? Tak pojďte, teď kontra. Dobře, chtěl jsem vzít klacek, abych vás mohl zmlátit klackem, ale asi mi budou muset stačit moje pěsti. Co je, parchante, co je, parchante?
Nepřežiješ to. A je to. Imamováno Hiroshima Hadr, spadni, vem si skrep. Počkej, ber to ale. Tak, skrepík by byl. Tady z toho pašáka můžu něco vybrat. Z toho pašáka toho moc nezbylo. Tak, tohle mám zničit, jakože. Jo, tebe taky zničíme, jakože. To není problém. Spadni, parchanté. Tady to trošku... trošku uzavřeme, ať můžeme projít. Je tady... jo, to je přesně ten achievement, který... je taky. Hele, já jako to, tohle, jakoby... achievement je za to, že sežerete tady to z toho člověka. Jako je to hrusný, je to neetický, ale v rámci toho, abych měl všechny, no, tak bohužel... jo, sněs jeden z jednoho, no. No, to, no v podstatě se žere ty červy, takže... jakoby nežere toho chlapa samotného, ale žere ty červy. Což je teda pěkně hnusný, ale... já když se přiznám, tak já jsme... jednou s klukama jsme udělali na Silvestra, my jsme koupili mouční červy, ale my jsme si je osmažili. Měli jsme to jak bramburky. Nebylo to špatný. Pak jsme si říkali, že je sranda chodit nakupovat jídlo do zvěřime. Jsme kupovali jídlo ve Zmerimexu v podstatě, jo. No. Každopádně, achievement mám, i ta hra v podstatě to chtěla jenom jednou. Mohlo to jde asi víckrát, ale to dělat nebudu už, protože jsem z toho zvedá kufr. Jenom v rámci achievementu jsem to udělal a stačí prostě. Kdyby, jo, nebylo k zbytí, tak to třeba ještě zopáknu někdy, ale to by bylo fakt, kdybych měl na kahánku fakt minimum životů, a což já nemám, jo, jsem to v podstatě... dobrý, nebudem se o tom bavit, bylo to pěkně hnusný a musel jsem to udělat. Tak. Já to tady neprojdu, fajn, takže k té insignii se dostaneme jinudy a to bude druhá. Tak pánové, hele, mám klacek. Je tady voda, což je bezva. Což je moc bezva. Co je tady? Jo, fuel tank, to je bezva. Sakra, měl bych si asi najít nějaký jiný oblíbený slůvko, protože bezva teďkon říkám docela hodně. A není to úplně ideál. Kolik tady máte vody? Jo, 80% bonus vody. To je super. My jsme si to vlastně vylepšovali minule. A těch 80, je to znát, protože v té nádobě toho moc nebylo. Hele, kempy mi dali něco. Kempy mi dali... ty vole, parchan, tady má štíta, jo. Pojď, pojď štít. Ty vole, hejbejte se, kreténi. Bo já se hejbej. Uteč. Pojď do ražo. Dobře, chtělo by to zase mačka dvě tlačítka. Au, ty parchante, ty vole, jeden. Tady nestíhám ty exekučky vůbec a teďko nemám ani... nemám ten, ty vole, tohle je špatný, hele, kreténi. Nezájem. Hezky. Pojď sem, ty kreténe. Není vás tady nějak moc. Dva na jednou, parchanti. Nebudu se s vámi... tebe ještě asi zmlátíme, ale... hotovo, vymalováno, seru na vás. Takový životů, co jsem ztratil. Tohle byl teda dost debilní souboj. Debilní z toho, že jsem tady dostával na prdel, to je všechno. Ale to je moje chyba, já jsem si to podělal sám. Neboj, půjdeš dolů. Jen tady nedržku já neřvi. Tak, frajere. Já potřebuji stejně, teďkom potřebuji Béňo. Potřebuji se vrátit. Nepotřebuju, hele víš co? Ne, to jsem nestihl. A tak, aspoň jeden výbuch. Do prdele, co jsem to udělal? Blbý tlačítko. Kurňa, já jsem zmáčknul Bčko místo Xka.
A místo, abych to vzal, tak jsem to odpálil, ty vole. No. Super, no, to jsem úplně tak nějak nechtěl. Ale dobrý, aspoň... ten achievement už jsem udělal, ten byl tady dole bez vanu, super. Takže vodu můžu doplnit. Budu to tam mít, ale scrap už bych měl vybraný, ne? Jo, scrap jsem vybral. Voda už tam není, fajn, takže se to uložilo. Dobrý, ono se to uložilo po tom souboji, takže bez vám. Ale drž hubu, ty jantaré. Bezva. Dobře, aspoň, že se to uložilo teda potom. Tak. Oni kecají o Valhale, jo? No tak to je podle filmu. Takže. Tady by to chtělo nějakým způsobem hodit. No snad to bouchne i takhle. Bezva. Tady, jo, on tady je Beňo taky. Hele, historik. Jo, to vypadá jako kusy masa. Luxuries. Doufám, že jo, luxusního žrádlíka, jo. Kasi, jo. Tady by měla být ta. Co? Není tu nějaká ta insignie? Ber to. Ber to všechno. Mohla by tu být. Prej ne. A někde se k ní musím dostat. Hej, ale historik už mám. Náboj do brokády. Do snajpera a do brokády bezva. Tamhle ta relikví, ta insignie je fajn. Tady je scrap, taky fajn. Takže scrapu potřebuji ještě dva. To by se dalo zmáknout. Co ty frajere? Ne, zájem. Máš kudličku? Já si vezmu tvojí a já ti nechám mojí v tobě, jo? Tak, další náboje, ty by se mohly hodit. Sniper a shotgun, super. A bonus sniper, bezva. Bezva, zase říkám furt bezva, no. To je dobrý. Takže máme do snipera náboje navíc. OK. Ježiš, tam, jo, to je mě, to je to slunce zapadající, já už jsem myslel, že na mě míří sniper. To by nebylo hezké, jakože. Tak, ještě dvě potvory zapálit, tady to je odbouchnout. Takže já si sebou vezmu Beňo, protože nečekám, že by tady něco na mě vybaflo. Už mi zbývá poslední kus krepu, to bude v pohodě. Ignite. A bouchni tam. Super. Kde jsou další? Tak, tohle bych mohl zničit. To jsou poslední. Bezva. Takže potřebuju ještě scrap jeden, abych to měl na 100%. Doufám, že ho nebudu zase hledat týden. Doufám, že je hned někde tady. Tohle jsme vysypali dolů, tamhle se někde válí scrap z toho auta, jenže tady já nepotřebuji, já potřebuji scrap, který se nachází v této oblasti. Který jsem někde nechal, který jsem někde zapomněl. A ten bude... Sakra, kde bude? Kde jsem ho nechal? Tamhle už to rozebírají panáci naši. Tady dole. Ne, to je Beňo, to je taky Beňo. Tady jsem byl, tamhle to mám, tamhle zatím mám zaparkovaný auto. No zaparkovaný. V podstatě jo. Takže. Kde bych mohl nechat ten kus šrotu? Poslední. Tady nahoře asi ne, hele. Nevidím, nevidím, nevidím vůbec nic. Tamhle dole asi... Je to možný, že tam dole. Počkej, tady jsem byl. Jo, auto mám teďko najednou venku. Proč? My ho přeparkovali, jo. Jíš, mejdí.
To jsem po vás vůbec nechtěl, ale... Tady to rolneme, rolneme, říkám, sakra, nebudeme střílet jako kreténi furt něco. Hlavně odbouchnout si pod nohama kanistry, to je úplně super nápad, že jo, pro příště zase. Je to nějaký konťák, který by šel otevřít? Pánové, tady už jsem to bral. To zase bude někde na očích a já to vůbec nebudu vidět, jo. Tady jsem to bral, tady jsem to žral. Te pánové, nenašli jste tady kus šrtu? Ne, nemyslím moje auto nebo nic. Počkej. Tam nahoře to patří k tomu. Ale jak se tam dostat? A potom laně asi těžko. Ne. Ne? Ne? Dobře, tak musíme najít ten poslední kus šrotu, bez toho neodjedu. Jenže kde to asi tak bude? Dobře, takže tady ne. Tady už jsem to vybral. Musíme pozorně koukat, jestli nejde nějaký konťák otevřít, protože by to mohlo být klidně tam. Tady jsem to sebral. Tady jsem to prošel. Dobře, tady konťák. Počkej. Konťák otevřít nejde, ale šel by projít. Počkej, tady byl... Tady byla ta nádrž. Počkej, já to by musel i tohle otevřít, to nejde. Tady mi to nic nepíše. Tady taky ne. Takže by to bylo někde tady ještě. Kouknem sem nahoru. Že bych tady okolo něčeho jenom prošel. Ano, je to tak, prošel jsem okolo toho. Bez vlá, tak už to máme. Konečně 100%. No fajn, ukaž mi, že to mám na 100%, ať můžu zase vypadnout. Super. Tak, a co teď? Takže kempy máme hotový. Scarecrowns, tady je závod. Konvoje, jdeme hledat konvoj, takže pojedeme na tenhle tu korunu a uděláme tam rovnou ten konvoj, to by šlo. Jo, kudy nejrychleji dolů, asi zpátky. Čekej, tudy. Čám dolů, fajn, padáme, potřebuju rychle do kány, do svého vozidla. Takže Maxi, koukej makat. Tak. Moje kára. Co je čame? Jsi to musel vyparkovat ven, jo. Já jsi vypakoval jako jo. No nevadí, takže. Pokud jsem tam dole válí ještě ten kus šrotu, tak bych si ho mohl vzít jakože. Samozřejmě, že se tu neválí. No nic, to jsem čekal stejně, že o něj přijdu, takže... Můžeme padat na sever trošku. A na severu to tam trošičku zase vyrubeme. Jsem zvědavý, kolik máme skrepu? Necelý 1000, no tak ještě tak 10x tolik, no. Pánové, nemáte tady vůz? Už ne. Akorát nevím, co se stalo, ale prostě když zničit... Předtím, když jsem zničil auto, mým autem, tak jsem... Tam můj skrep není. Tak jsem ten skrep jakoby sebral automaticky. Teďkon to nějak už nejde. A vidím konvoj. Bo tamhle se práší, takže to bude konvoj. Tady nahoře je scrap crown. Tamhle až nahoře. A balony. Počkej, scarecrow. Pak ten balon musíme taky udělat. Už vidím, jak ten balon udělám a bude to zbytečný. Počkej. No počkej, jak to mám ale zničit, sakra. Ne, brzdi. Dobře, použijeme jinou metodu. Jo, ta by šla.
Teďkon. Historik a no to potom. Co mi teda zbývá? Ty koruny ještě. Já nevím, jestli tato asi se počítá. Do téhle oblasti jako ještě. To uvidíme. Jako zničit to můžu stejně, takže... Bo musím stejně, takže... Jdeme na to. Pak si pošmáknem na konvoji. Tamhle to bude stačit klasická harpuna. Tamhle vzadu je konvoj. No jistě, konvoj mi neuteče. Což je teda takový... Že by mohl utíct, že ano? To už projeli? Ještě ne? Ne, oni se tam nějak zasekli. Takže jdeme na ně. Koruna vybyla. A jo, počítá se do této oblasti. Tamhle je sniper, kterýho bych taky mohl ještě vyřešit. Bezva. Tohle už je jiná oblast, ale sniper... Máme z ní snajpera pryč aspoň. Ale tamhle pán konvoj, nebo páni v konvoji, ty mě zajímají. Jasně, ne, je tam artefakt, já vím. Víte, ty vole, jeden hajzle. Fire. Mis, vole, dělej, koukej mířit, jo, proč nevylez, čám. Ty vole, to je takový debil. On zaleze dovnitř, tyjo. Já jdu rovnou po tom konvoji. Ne, na tebe kašlu. Neotáčej ten pohled tak debilně, kurňa. Parchanti. Já se s váma nechci takhle úplně... Vy s tím ohněm do háje. Já s tím ohněm do háje ti říkám. No bezva. Auto na sračky. Moje ne, naštěstí. Moje jenom hoří. No přežil jsem to. Čame, koukej makat, tyjo. Ty jsi tak neschopný poslední dobou. Já chci střílet a on se válí v autě, tyjo. Jasně, hořela mu prdel. Kurňa, ten konvoj mi dávaj poslední dobou zabrat. Já taky dělám hovadiny, kdybych prostě přijel k němu, odbouchnul ho brokovnici jako předtím. No, ta trať vede přes několik území. No, přes dvě. Jo. Už to budeš mít. Na to není čas, musíme jet. Jo, tady bych se mohl... Je to s kratkou. Doufám, že to je zkrátka. Tak, zase nějaký neposlušný konvoj. Tak, moment. Ne, ne, ne. Jedno auto v háji. Skrep se vezme někdy. Jinde. Normálně je odbouchnu, nádrže, nazdar, Hiroshima hadr, prostě vymalováno. Nebudu se s nima vůbec patlat. Pojď. Protože... To odbouchnu já, a ne Čam, který je momentálně tak trošku s tím... Tak zalezli zase vevnitř, že jo? No, fajn. Ne, tak na tebe použijeme zase tohle. Jasně, ono mu to zase... No, fajn, ty si chceš hrát? Co třeba plameny? Co třeba kdyby schořel? Oba dva. Parchanti jedni.
Rychlost. No, plamínky nemáte rádi, co? Nevidím tě. To otáčí, bacha. Počkej, potřebujeme se zbavit jednoho vozidla. Tak, tohle vypadá už zajímavějš. Čame, koukej makat, budeš mít tady práci. A je to. Ještě tady bylo jedno auto. Ale to už na mě kašle asi pravděpodobně. Nic se nevyrovná mým brokovnici momentálně, když je i Štyr hlavňová. Takový debilní konvoj zase jednou. Co to mají za tu? Má tam panenku a tohle měl... No, tohle. No hezký, takže to instalovat ani nebudu. Sice to... Ježiši. Jasně, když nastupuju, tak mě to nemůže zabít aspoň. No prčit, jsem venku? Nejsem. Ty hajzle jeden. Nazdar. Vymalováno. A ty si moc nemyslí, frajere, protože ty na tom budeš úplně stejně. Hajzlové. A začíná bouřka. Už se to sem... Kurňa, fakt že jo. A tohle nemilý. Tohle je špatný. Nemám auto. Čame, máme problém. Dělej. Jau. Další kus plechu. Odkud se to sakra bere? Zase jsem to schytal, bez vás, super no. Neopravuj to, sakra, jedeme pryč. Harpunu. Kurňa, pohled, srovnej se. Tamhle je kus šrotu, který bych si rád odtáhl. Když to půjde. Když to nepůjde, tak se odportím. Ty vole. Bouřka! Velká, kam to až odlítlo, sakra. Hey of Tiger. Co to sakra bylo? Pojď, tamhle se nám něco utálí, já to chci. Ale koruna zrovna i. Bez vám máme ji zničenou aspoň. Teďko nemůžu vylézt z auta. Bezva, tohle je moje, to si nenechám vzít. Dobře, tady se budu krejt, dostanu rovnou dvě. Pojď. Pojď, rychle. No, dělej, Ježíši Kriste. Nejsem mrtvej? Nejsem. Dostal jsem 100 z krepu. Dobře, ale tady... To je špatný. Kouká to odtamtaď, takže já se budu krejt tady. Čama to očividně... Au. Nezabij, ale mě jo. Sakra! Ale už to vypadalo nadějně, že bych tuhle bouřku dokázal přežít. Nevím, jestli jsme nějakou už přežili. Nevadí. Ale dostali jsme pár skrepů navíc, aspoň z toho, co jsem tam tak nějak plus minus našel, ale pak jsem dostal bleskem do držky a to bylo prostě nehorázný, takže dneska jsme už po druhých cípli. Jako fajn, no. Tak, co tady ještě budeme dělat? Ale tohle jsem zničil, ne? Nebo jsem zničil jiný? Já jsem asi zničil jiný, anebo se nepočítal. Dobře, takže... Pojedeme na sever zničit tu scrap crown další a pak pojedeme k balónu, protože ten potřebujeme mít taky aktivní, protože pokud vím, tak máme jenom balón tady. Jo. A potřebujeme i tenhle a ostatní a tak dále. A pokud vím, tak tady ty oblasti už nemáme vůbec udělaný. Ani prd, tam jsme vůbec nebyli, takže tam to bude zajímavý příště. V příštím díle se prostě mrkneme na novou oblast. Tady asi nebudu dělat dneska minový pole, protože stejně ani nevím, kde jsou. Takže konvoj je vyřazen. Potřebuju. Pořád stojí, já vím, ale nebude to na dlouho už.
Tak, vezmu si z ní nějaký věcičky, pokud to půjde. New upgrade unlocked in garage. Jo, ukaž to, nebudu teď, počkej, blbej čudlik. Co si můžeme upgradenout? Hele. Hezkej. Fajn, ale teďkon to nebudu upgradit, já budu teďkon škudlit. Motor, už můžeme mít ten, tu nejlepší V6. Mhm. Kola. A jasně, ty jsou hezký. Offroadový, co tohle? To jsou ale nějaký sliky, ty bych nechtěl ani asi noc, ne. No to je jedno. Nový plameny vylep... ne. Jo, plameny vylepšený. A tohle víme, to je ta... to je ten humus, který tam ani nechci. Tak, fajn. Potřebuji nazbírat ti hodně skrepu. Jasně, uděláme to tak, že já zatím auto nebudu upravovat do té doby, než nebudu mít tady ty oblasti obsazený. Tak pojedeme sem. Mohl bych udělat i ten skok třeba. Koukneme se na balón, co nám tady chybí. Jeden scarecrow. No, on to není scarecrow, ale scarecrow. Děsící... incoming! Jo! Ten si to za rámeček nedá. Já vím, že jedna do nádrže a je po něm. Asi tak... no tak takhle ne. Má hajzlové. Tamhle ten je v háji. Tenhle taky. Čekej. Ne, zamířím tam. Ne, dveře ne, sakra, tam nic neuděláš. To je vůl. On ví, jak se má točit parchant. A teď je v háji. Bezva, jdeme si zase sebrat kus skrepu. Nechápu, proč se mi to nezbírá automaticky. Možná jsem to něčím přepnul. No, to je jedno. Každopádně tohohle skrepu se hodí mít hodně moc. Tak. Co máme vlastně za úkol? Jo, to je tenhle ten nahoře, aby jsme se zpřístupnili další stronghold. Ono tady v podstatě jiný úkoly nejsou. Nevadí. Jedeme si pro balóna. Jo, má balóna. Balóna si zpřístupníme. Nějaký skok si taky udělám. Tyhle ty infa to budu dělat až to. Až budu vybírat tyhle ty žlutý tak. Venka, až budu vybírat, tak budu dělat i ty infa. Na to udělám asi zase jeden díl. A to už jsem říkal minul. Ale tady vpravo je jump, ten by byl úplně neslýchaný ho nevyužít. Akorát on je nahoře někde. Nade mnou, bezva. Jak se tam mám sakra dostat? Dobře, kanionem asi ne. No, tak jinak. Uděláme balón, potom půjdu na skok. Musíme to tak nějak rozdělat pánuji. Takže půjdu doleva. Jo, pozor, tam jsou zbytky letadla zase. Co vy se budete prát? Asi ne už. Tak dá se to tu obět, předpokládám. Abych si mohl zaparkovat přímo. Tady u toho skoku dolů. Ale tady bude scrap i nějaký. Kolik tady toho máme? Jeden scrap a jeden historik. Explosion door. A nemáte tu kandiák, já bych to nechtěl od... no tak. Čáme, máš práci. Týdip, týp, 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 týdip. Ty vole, ty seš levej. Já teda ty dveře nevidím pořádně, nabíjej. Odbouchni ty dveře.
A doufám, že se tak už stalo. Jestli ne, tak je to blbý. Jo, otevřeli se, super. Já rovnou tady máme scrap, který si vezmu. A rovnou historic scrap, teda relik. Jo. Tak, to tady projdeme, doufám, že tady je tady hned žebřík. Už tady slyším vrčet centrálu. Tak, ta vrčí, co je tohle sakra? Říkají, že ten balon už je nahoře. Find refuel. Moment. Moment. I ten balon je kurně vysoko, jak ho mám sáhnout dolů? Asi čudlikem. Refuel generátor, aha. Aha, ale to bych chtěl tak nějakou šťávu najít, co? Já nemám. Já ji nevytáhnu sem nahoru bez toho. Co to tady sakra na mě zkoušej zase? Já mám u sebe Béňo, to je v pohodě, ale já ho nedostanu po žebříku nahoru, že jo? To je nějaká hovadina. A tady nevylezu nikde. Že by byl třeba tady nahoře, jako. No, bezva, no. Já to teda jako zkusím, ale... No, dělej les. Hele, dej mi Beňo. Vezmu si tohle. A já to nahoru asi nedohodím, co? Protože tady dole nic nevidím. Hold. Jo, počkej, on může líst kandiákem, to nevím. Tak to jo, potom. To potom jo. Refuel. Jo, kandiák mi najednou záhadně zmizel, co? Kandiák je prázdnej. Už to jede dolů? No jako, tady to nevypadá, že by se to nějak extra navíjelo. Nahoru nic nevidím. Tady s tím už nic nemůžu dělat. Jo, tady. Je, to jsou kšefty. Točí se to aspoň. Ale jo. A jo, docela to... Vypadá i jako ten... Enter balloon. To jsou kšefty, než tady s přístupním a s provozním jeden balón. Tak. Mohly by být odsaď vidět minový pole. Když si nejsem úplně jistý. Takže tady ale mám už v podstatě všechno hotové, takže nemám na co koukat, jenom ten balón, že se mi teď zpřístupní, to je všechno. Šip, jasně, vím, vidím. Ale bolí mě oči z toho, to je hrůza. Close, to je lepší. Moment, já bych potřeboval najít minový pole. Tamhle vzadu něco je. Death Run. To jsou závody. Jo. Počkej, a to jsou tyhle ty, od těch vím. Tamhle to je hotový. Jo. Tady jsme přijeli, pokud vím. Počkejte se, tamhle to. Aha, tam nic není. Minový pole potřebuju. Minefields, kde by mohly být? Jo, počkej, ještě Scarecrown nám chybí. Dáme na severu, to není. Tamhle, hele. Že by, jo, to je ona. To bude, jo, ta, je to tam na severu, tyjo. Tam by mohly být minový. Tady, hele, co je tohle? To nic. Tamhle, co? Ne. Ty minový pole bývají občas zašitý. Jako se nám... Jako jsme viděli minule. Co tady dole? Nic.
Já si nejsem jistý, jestli ty minový pole jdou objevit tady z toho balónu. No teda, když by se kdyby z toho obrazu tak nebolely oči přes ten dalekohled. Ačky tady dole. Nic. Tam tím směrem bys měl koukat, ale tady toho moc nevykoukám. No. Já myslím, že na minový pole se podíváme až na solo díl. A dneska bychom to mohli zapíchnout po tom, co zničíme tu korunu. Teď pojedeme na jump. Pak si pojedeme na sever pro tu korunu. A pak to zapíchneme. Takže, ještě musíme někde sehnat Káňo Benálu. Kandiák Benálu. Takže jump, ten mě zajímá, ten mě interesuje. A jdeme na to. Jupi. Takže, tady je mimochodem taky jeden. Aha, ale to není ten, který já hledám. Ale jumpnu si z něj taky, protože mám po něm jet. Jako tou cestou zatím mám jet. Jupi! Počkej, ono mě to fakt žene tím. Ne, tady to je blbost. Tady musíme totiž jet vrchem. Na ten skok, ten musí být někde tady nahoře. Jo, tamhle, přesně tamhle. To je on. Jupi! Tak, to by bylo. Skok by byl hotový, teď tohle, to co je u toho. Historic relic, jenom a scrap. Jo. Tak, teď šuhneme to doprava a hurá po cestě někam na sever. No a celkem jsme taky s touhletou zónou pohli. Jediné, co chybí, tak jsou ty minový pole. A to jsem teda neobjevil zatím ještě ani jedno, což je škoda. Ale to se podá. To se podá. Tak. Minulý díl se jmenuje Máme další oblast. Tak se bude sakra jmenovat tenhle. Máme skoro další oblast. Nebo chybějí miny. To budou chybět i v příštím díle třeba. Nevím. O, nějak se to jmenuje prostě, no. Papadapap. Rovně přes velkou křižovatku. Tam na severu už to bude. Už to tam bude. Co je tady? Jo, tady jsem koukal, tady jenom historik. Taky zase sbírání všech historiků je nějaký achieve. Ježíš, já jsem se trefil. Já jsem se trefil tak brutálně, že to není ani možný. Je to rozbitý. A už chybí jenom ty minový pole, což je bezva. Ty se... 11 krepů, to je dobrý. Tady je to velký, já se potom podívám, prostě si najdu nějakou mapu a... Historik, scrap. Dobrý, takže můžeme se portnout asi zpátky do Gudgesh. A příště se podíváme na tuhle oblast. Tady nemáme vůbec nic. Jsou tady dva kempy, pět těch korun, dva snajpři, jeden konvoj. Tady jsme jedno snajpra dostali. Tady to je docela malá jakože oblast, plus minus. Tady ta byla větší. A ten detran taky někdy uděláme asi. Každopádně, minový pole nemáme. To jsem říkal, že si najdeme někdy jindy. Tady jsem byl kvůli úkolu a tady to je zase další oblast, která bude obsazená někdy jindy. Dobrý, takže až obsadíme tohleto, tak prostě půjdeme zase dále, jako tady v té části. OK. Příště nebudeme dělat miny, příště budeme dělat tohle. Nebudu to furt bokecávat, to už jsem řekl několikrát a je to snad doufám jasný. Tak. Máme... On by nám měl... V tomhletom strongholdu asi ne, ale mělo by se nám jinak přičítat scrap i za, jakoby, když nehraju.
Cleanup crew, Dog and buggy, to tady je furt. No, mohl bych se podívat, jakoby kde tady jsou ty. Tohleto. Počkej, co je tohleto? To je ten cleanup? Ne, to je ta farma nějaká. Je, to je daleko. Jasně, to, tak se, to seženeme asi tady a pak tady. No nic. Jsou věci, které ještě budou na pořadí, budou v plánu, ale až někdy příště, třeba zítra. Takže já vám pro tenhle díl díky za zhlédnutí, doufám, že se vám líbil. Prostě jenom další obsazování, ničení a mlácení. Dostal jsem se hodně na prdel, dvakrát jsem chcípnul, no, stává se. Takže jo, myslím, že dneska dobrý něco. Pohli jsme zase s obsazováním, příště obsadíme zase něco dalšího. Takže díky za zhlédnutí, čus bus a čau, go bago u příštích videí.